Dámy a pánové, naším dalším hostem je Lukáš Hakoš. Lukáš Hakoš, já bych řekl v úvodu, slyšel jste, jak jsme se tady bavili o Googlu. A taky o Ostravě, no. A o Ostravě, to je oboje váš svět, že jo? Přesně tak. A koukal jsem, vy jste začal tak, že jste psal neodbytně Billu Gatesovi do Microsoftu nějaké svoje doporučení nebo dotazy nebo maily nebo co, až vám odpověděl. No nakonec jo, tak ono vlastně celý mé dětství to bylo člověk, kterým jsem jakoby žil, moc mě bavil, bavilo mě to, co dělal, jak vlastně k tomu přišel. To mě to taky Microsoftu bavilo, ale nenavázali jsme komunikaci, že? No, já byl trochu progresivnější. A vy jste mu posílal maily nebo co? A vy prý jste vymyslel něco do Outlooku? Ale vůbec, já jsem mu maily neposílal, to byla ještě klasická taková jo, klasika, pošta. No jo, pošta. Česká pošta, doufal jsem, že to vůbec zajde. No a pak vám odpověděl nakonec? Odpověděl, po několika měsících mě odpovědělo nakonec jeho oddělení, to mě víceméně slušně akorát odkázalo na jejich webové stránky s tím, jakože zabývat se tím nebudou. Já byl neodbitný, zkoušel jsem to znovu. No a nakonec se potom asi cirka po 3 měsících od prvního dopisu zadařilo a odpověděl sám Bill Gates a shodou okolností o pár měsíců později byl potom i v Praze. No ale odpověď, co vám napsal? No, tak nejdřív já jsem samozřejmě se mu chtěl vychválit s tím, že tehdy, když jsem že právě... Že šikovnej jste mu chtěl napsat, jo? Že se mu to teda povedlo. Ne, tak ta prvotní diskuze byla akorát o tom, že já jsem na něj dostal adresu z časopisu, který tehdy vycházel, v tuto chvíli už je to absolutně mrtvý magazín. Byla tam zrovna adresa i do Microsoftu. Oni tam prezentovali svůj tehdy nový operační systém, byl to Windows 95, taky dneska už taková vykopávka, všichni na to akorát vzpomínáme, jak to nefungovalo. No a když už právě u toho bylo, že tam prezentovali tento operační systém, tak jsem si říkal, hrnej se, abych mohl něco jako pro ten operační systém napsat. A co mě tehdy trápilo, tak byly samozřejmě počítačové hry. Jako co jiného, taky no, malé dítě jakoby můžou no tak nějak zajímat. No tak jsem si tam pohrával tehdy ještě s QBasicem a ještě dalšími vývojovými nástroji. Aha. No a napsal jsem proto jednoduché taková udělátka, která akorát řešili rozdíly mezi původním operačním systémem a novým. To, na co vlastně inženýři z Microsoftu naprosto zapomenuli. Zapomněli? No jasně. No tak ještě, že jste si toho všimnul. A to někdo. No a teď bychom měli říct, ale co děláte dneska. Vy máte dneska, nebo jste majitel nebo představitel, jak se to má říct správně? No, tak teď už jsem taková mánička pro všechno, dělám to, co společnost potřebuje. Nicméně v současnosti vedu společnost Clever Monitor, což Clever znamená chytrý. A monitor, právě to, kde vidíme ta chytrá data a rozesíláme našim klientům právě e-maily. Vy jste ty, co nám prasejí poštu spamama, že? Ale vůbec. Naopak, spam je u nás zakázaný slovo, takže to bych radši dneska nepoužil, přesně tak. Dobře. No a od vás chodí to Honzo. Konečně nový prášek, nebo no, takový tak to vždycky nahoře je Honzo. Tak. Já už dneska jsem na tom, takže i když to přijde od rodiny, tak už to nečtu. Ono vlastně, jak jste se tady bavil s panem ředitelem ohledně té personalizace obsahu nejenom v rámci digitálních televizí, které samozřejmě teprve teďka nastávají, tak samozřejmě i ta personalizace i v rámci e-mailu, protože člověk má tendenci spíš otevřít něco a být zaujmutý nějakým obsahem, který je vytvořený jako skutečně pro něj. A není to jenom o tom samozřejmě, abych vás oslovil jménem typu Honzo. Ne, ne, já už jsem to tady říkal v tom pořadu a možná nejednou. Mně v jednom období pořád chodili maily, nabídka na prodloužení penisu. A co jste s ním dělal? Využil? No, první, co mě napadlo, jak to vědí. A než jsem se nenápadně ptal chlapů okolo, jestli chodí nějaký spamy a co jim chodí, a oni říkali furt něco, a co jim říkal gumy na auto a takovýhle. Ale zjistil jsem, že nikomu nechodí tohle, tak jsem si právě říkal, až mě to šlo svírat malinko, že ty výzkumy už jdou tak daleko, že o člověku vědí, co sám nevěděl. Ale a pak jsem zjistil, že to taky nebylo, že to taky kropili ve velkým. Ale co dělá Clever Monitor teda? Clever Monitor. Představte si, já vám to řeknu velmi jednoduše, představte si elektronického digitálního pošťáka. Přijde za náma klient, chce něco odeslat a doručit a my mu to vlastně zajistíme. Zajistíte. S tím, že samozřejmě ještě k tomu jako přídavek dáme tu naši umělou inteligenci. Ne, ale tak počkejte, vy máte na starost to takhle dodávat. Čili kolik se toho posílá dneska? To musí být miliony těch...
sdělení? Spamu hnusných, no. Ne, spamy neodesíláme skutečně. No já vím, vy tomu tak nesmíte říkat, máte nějaký kodexy a tohle. Je to prasárna, prostě otravujete. Otravujete lidi těma svýma nabídkama. My tomu říkáme takhle spam, já to mám zapnutý všechno. Na antispam, všechno. No ale to je v pořádku. Tak silný, že já už nedostanu mail od nikoho. Mám nejsilnější nastavení, nejpřísnější korekci, minimum vulgarit, všecko naplno a nedostanu mail, jak je rok dlouhej už. No, tak to jste absolutně šťastný člověk. Cože? To jste absolutně šťastný člověk. No nejsem tak úplně, no teďko... No protože vám nikdo nepíše. No oni píšou, ale já to nedostávám. Je to ve spamu, já řeknu spam vymazat teď hned všechen. A jenom tam vidím, Honzo, prosím tě, a to jsou děti a tak. Ale teď jsme to tady probírali s panem ředitelem. Jedna věc je, co sleduje Google, pak je Microsoft a všechny tyhle firmy. Ale oni to sledují všichni, že jo? Když dnešní platím době kreditní kartou, tak ty sledují, co platí, že jo? Banka taky, no. A už se vám stalo, že jste poslali někomu něco jiného na nabídku, než co chtěl? No, tak nám se to ještě nestalo, ale klientům se to asi stát mohlo, no. No stalo, než se to stane, jak byste to zjistili, že by vám zavolal? I to se stává. Nicméně docela blbý poslat nabídku jedné automobilky na druhou automobilku. To je asi blbý, jo. Ale tam jsem někde četl, že jste poslali něco těhotný a ona nebyla těhotná? Nebo někdo? No, to byla trochu jiná kauza. Tam se to vlastně jednalo o těhotný ženy, který právě hledali plavky od našeho klienta, samozřejmě. Počkejte, a to byl klient, který chtěl prodávat těhotným plavky, jo? No, tak on prodává všechno možný. Jo, jo. No, veškerý spodňáry, latex asi nějaký... a podobně. Cože? Je latex, no. Latex? No, neznáte. Spodňáry na sex. Latex. Latex. To je jak? Taková vlastně, taková guma umělotina, kterou si... Já vím, co je latex, jo? Ale... Je... A jako na co vám prodává latex? Ježíš Maria, nevím, někdo má nějaký uchylky. Jo, takhle on to má jako latex, no. Takhle. Jako někdo má latex a doma na něj jako... Třeba. Jako takovou tu panu, nebo co? Jo, tak jako co mají doma, tak to úplně nevíme, no, ale... čemu říkáte latex? No ne, tak nějaký takový latexový oblečky a všechno možný, že jo? Jo, oblečky, jo, třeba, no. Jo, že se rozpadá dě, no, jako... tak. Hraju si na Římany takový, jako gumový. Jo, tak to jo, dobrý. Ne, ale... No co teda, tenhle ten, co chtěl prodávat těhotné plavky? No a nakonec tam akorát byla špatná nabídka s tím, že on právě některým těhotným dámám po porodu začal nabízet i trochu jiné velikosti, než asi oni zrovna potřebovali. Takže tam byla akorát taková mikrokauza, ale ono to nikdy nějaké strany nezaznělo. No mikrokauza... A teď ty lidi to napůl nevnímají vůbec, co dostávají v té reklamě, ne? Ale jo, jsou dokonce zákazníci, nebo zákazníci našich zákazníků, kteří se dokonce stěžují. Hele, mě vůbec od vás třeba ten newsletter nepřišel. Si stěžuje? No. Toho bych chtěl do pořadu, hele. On si stěžuje, že mu nechodějí letáčky. Tak... No, takových je docela dost lidí. No, to já bych mu dal vagón toho. Prostě, a teďko druhá věc je, ještě to zatěžuje síť, že jo, jak se furt mailuje. Celý svět mailuje a kolik procent z toho je to obchodní reklamní? No, tak... Kolik milionů? Takhle. Obecně, když se vezme to, co se všechno pošle, tak je toho no. Nějakých 860 miliard mailů denně. 860 miliard, proto mě to chodí tak pomalu. No. 860 miliard mailů denně je obchodní, jo? Ne, to je komplet. Komplet. Z toho 93% je spam, to už tak prostě je. 93. A z těch 7% ty obchodní nabídky, opravdu ty relevantní, tvoří asi nějaké 4%. A já jsem tam s 2-3 mailama denně. No, tak to je takový český průměr. No, ale teďko Clever Monitor je teda ten, že já musím mít svoje zákazníky, nějakou tu, aby mě je teda takhle, jak si ošetříte. My vám po nějaké chvilce řekneme, hele, víme tyto informace o vašich klientech, dokážeme na to napasovat vaši nabídku, například nějaký e-shop, který můžete mít, nebo něco takového, a následně, když už vytváříte tu nabídku pro ty své zákazníky, nemusíte složitě přemýšlet nad tím, co jim budete posílat, jestli hrnce nebo žehličky, ale naše aplikace vám to sama pro každého konkrétně automatizovaně vytvoří. No, ale to se teď furt opakuje, ta umělá inteligence. Všude, furt. Ale víte, že... Je to takový bus, no. No, ale byl s tím Mahler, to zkusili, dali ho na Twitter, Microsoft, ten...
toho robota, ten začal být nácek, druhý den se choval jak nácek, že jo? A prostě zprostý jak dlaždič, tak ho stáhli. No a pak zase nějaký dva roboti, ty si vymysleli svoji hantýrku na Facebooku, že mi to nerozuměl, že jo? A teďko říká Elon Musk včera, nebo když, že roboti způsobí třetí světovou válku. No, je to možné? No ne, jako, myslím, je nějaká oblast, kde je šance něco dělat aktivně, aniž by to někdo sledoval elektronicky v rámci. Není. Jako když už jsou nahoře i satelity a podobně, tak samozřejmě těch míst ubývá. Existuje asi nějaký jedno promile na planetě, kde opravdu nelze nic vypátrat, ale na druhou stranu asi nějaké špionážní satelity se tam také dostanou. Taky dostanou. No ale takový o mně, kdybych se rozhodl zítra, že všechno skončí, celý můj digitální život, té práce asi na půl roku jenom se odhlásit. Odhlásíte se, ale ta stopa stejně zůstane na Google, úplně všude. A tam oni ještě dělají to, já vždycky velmi svým způsobem, chceš si vymazat historii, já si vymažu historii, já si říkám, já si ji vymazávám pro sebe, že jo. Oni si to nechal povít, že jo, bublíku. Teď jsem to vyčistil. A nikdo neví, kde jsem byl. A říkám si, a to si myslíš jenom ty typy tam, če? Že je to tak? Je to tak. Je to tak. No, já to tak věděl, hajzlové. Lukáš Hákoš!